zaslouží Ludvík Selke, závodník atletiky Jihlava. A já vám povím, za co to je. Poprosím Ludvíka, aby jsem přišel za námi. Ludvík se tváří velmi překvapeně, dá se počkat. Já to vysvětlím. Letos na krajském přeboru Hale došlo k tomu, že vinou rozhodčích došlo k záměně výsledků. Ludvík byl vyhlášen, dostal medaili, no a on potom tu medaili přišel vrátit s tím, že se přiznal, že ty výsledky tak nebyly, že to bylo úplně jinak. A za to si určitě zaslouží váš potlesk. Předá David Kristinus a Jirka Švec, který ho navrhl.